Ahoj, tady Straty a vítám vás u nového videa. Dneska vám ukážu, jak získat spoustu free killů za pomocí těch one way smoků, který se určitě vyplatí vyzkoušet. Nemyslím si, že je potřeba kolem tady tohoto deal kecat, takže jdeme rovnou na to. Začínáme na mapě Mirage. Počkej. Nejdřív tady pro tebe mám jednu důležitou věc. 80% z vás, kteří se koukáte na tohleto video, tak nemáte odběr, takže dej odběr a já ti za to dám duš do CSK. OK, dobrý deal, díky. Ale zapni si i zvoneček. Číslo jedna, možná pro někoho už trošičku profláklý, ale háže se to úplně jednoduše. Jdete tady do tohoto rohu, takhle podle stěny a tady se zaseknete, vezmete do ruky smoke a tady od téhleté čáry, tady máte tuhletu cihlu, tak namíříte přesně na tohleto místo. Tady to hodíte klasicky levým, počkáte až to popne a můžete se dostat až na tuhletu pozici a odtud vidíte krásně na CT, vidíte tady za default na ticket, kousek za firebox, pokud by hráč stál tady vlevo a můžete získat nějaký jednoduchý kill. Další one way mám tentokrát pro teroristy na Infernu, půjdete tady do tohletoho rohu k zítce, čupnete si, vezmete výšku tady od tohletoho okna a tady máte takovou modrou skvrnu na stěně, tak namíříte přesně do téhleté výšky, někam doprostřed té skvrny, tímhletím stylem. Hodíte to, můžete jít zase navolkovat tady na close, čupnete si a měli byste vidět krásně nahoru na cívky, nebo teďka na rakev na novém Infernu. A oni vás v podstatě skoro neuvidí, takže můžete získat zase nějaký jednoduchý free kill. Pokud se vám to mimochodem povede, tak mi nezapomeňte napsat do komentářů, že jste tím někoho zabili, jo. Když držíte aparty na Infernu, tak velice jednoduchá věc, kterou můžete udělat a skoro nikde jsem to neviděl, je, že můžete hodit jednoduchý smoke tady sem a díky tomu si vlastně vytvoříte takovej one way. Ti hráči, kteří budou tady, tak neuvidí absolutně nic, protože tady prostě nemůžou vás vidět, když budou tady. Zatímco vy jim jednoduše můžete vidět nohy a můžete všechny pozabíjet. Takže pokud ti hráči proti vám mají mozek lepší než ty slepice, které tady po Infernu běhají, tak zkrátka dolů do těch tady od prostě tudy procházet nebudou a počkají, až ten smoke zmizí. Takže v moment, kdy víte, že oni třeba budou chtít pushovat, což asi nemáte moc jak vědět, dejme tomu, že byste měli spoluhráče, který vám kolne nějaký takový info, třeba bude v boileru a uslyší rupat na fake miru nebo tak podobně, tak tady můžete hodit tenhle ten one way a ti hráči tam nepůjdou. Well, jsem Pepega, ale vy víte, jak se to dělá. Číslo 4, znova se vracíme na Mirage a tentokrát to máme v okně. Tenhle ten smoke jsem ukazoval na jednom ve svých TikToků, nebo teprve ukážu, to uvidíme. A zaseknete se tady v tomhletom rohu, vedle tady té kozy, namíříte na černou tečku tadyhle na dřevě. Na videu to možná nevidíte, ale ve hře to určitě uvidíte a hodíte klasicky levým. Odrazí se to takhle hezky, můžete tímhletím způsobem házet i fleše. A tady vlevo v okně se vám udělá poměrně dobrý one way, který ho můžete využít. Doporučuji, když si smouknou okno, tak počkat třeba 5-7 vteřin a pak hodit tenhle ten smoke a oni si pak budou myslet, že to je pořád ten jejich, ale přitom to bude váš one way, takže jakmile ten jejich zmizí, tak najednou je můžete začít střílet. Tohle to není až takovej one way, ale dělají to i profíci, nebo dělal to tuším někdo z Liquid, nejsem si teďka 100% jistý a můžete to určitě použít tím stylem. Půjdete tady k sandbagu, tady se staknete v tomhletom rožečku, máte tady první divnou věc na střeše vedle toho okna, tak si tady z levé části toho sjedete dolů a vezmete výšku od této tmavé věci, takže takhle, tady hodíte smoke, ten se odrazí, nevím, tady si můžete hodit ještě pro efekt třeba flash nebo cokoliv. No a navolkujete, důležitý, abyste tady neběželi, navolkujete tady do téhleté levé části před tu zítku a můžete tady zkusit odchytit jednoho hráče, dáte kill, instantně zatahujete pryč. Jakmile někoho zabijete, chcete se vždycky dostat do bezpečí, protože jste otevřeli pro svůj tým a už nepotřebujete dál riskovat. Zároveň, jak říkám, tohle je hodně risky pozice, budete tady trošičku vidět, kdo půjde takhle. Hrajete spíš na to, že aby to vaše enemy nečekali, než že se tam nepodívají. Takže buďte opatrní a nedělejte to každý kolo, vždycky dejte kill a zase stáhněte a udělejte to třeba jednou za zápas. Číslo 6 a v tomhletom díle naposledy na Mirage, tentokrát to máme v konektoru, jdete tady k téhleté krabici, ne, kecám, jdete nahoru na tu krabici, tohle to je taky docela profláklej smoke, no a doprostřed tady téhleté cihly, nebo tady ty kachličky, tady semka, namíříte a hodíte klasicky pravým nějakým tímhletím stylem. Smoke tady dopadne, popne a vy krásně vidíte dolů do konektoru, zatímco hráči, kteří by odtud přicházeli, tak nemají šanci vás tady spotnout. Jednoduchý killy pro vás, určitě to vyzkoušejte. Jo, tady při tomhle tom je ještě důležitý dávat si pozor, aby vás přitom nevypl někdo z paláce, takže ho buď mějte smoknutý, nebo ho mějte zapálený, nebo mějte spoluhráče, který tam bude koukat a dá vám včas vědět, protože jinak dostanete hlavu a to taky nechcete. Jeden z taky poměrně už dost známých one way smoků se háže v podlezu a každý ho háže jinak.
Někdo ho háže tady na třetí schodek, někdo ho háže na čtvrtý schodek, někdo ho háže na pátý schodek, já opravdu vůbec nevím. Takže ho hodíme třeba na čtvrtý. Prostě si přijdete tady na tuhle tu římsu, hodíte smoke tadyhle na čtvrtý schodek a jdete prostě doprava, volkujete tady po té římse a teďka máte krásný výhled na top mid s tím, že tady tenhle ten smoke vám vlastně dělá cover. A ti hráči vás v podstatě skoro nebudou moc vidět. Máte tady zase krásný úhel, jenom mějte na paměti to, že jste částečně odkrytí právě podlezu a částečně i tomu top midu, vlastně nemáte tady žádnou pevnou věc, za kterou byste se mohli schovat, maximálně můžete skočit sem, pokud někdo bude v podlezu, tak to budete mít fakt složitý, což znamená, že musíte zapojit do hry i vaše spoluhráči, aby vám tady nějak asistovali, například když tady dáte kill, tak si to můžete flashnout nějakým tímhletím způsobem sami a pak prostě stahovat do toho konektoru, nebo vám to vaši můžou smoukovat, ne smoukovat, jo, klidně vám to tady můžou nějak smouknout nebo flashovat prostě na ten mid, ale podpořit vás v tom, abyste mohli bezpečně stáhnout do bezpečí. Tak to by bylo asi pro dnešek všechno, chtěl jsem udělat jenom Inferno a Mirage, vzít nějaký víc ty základní věci, určitě by se toho dalo najít víc. A jsou tady míň ještě známý věci, takže pokud o to máte zájem, určitě napište komentář, hoďte like, nezapomeňte dát odběr a budu se na vás těšit zase někdy příště nebo na streamu. Čus!